Tak vítám dneska u mikrofonu mýho kamaráda Ráďu Stopera, dobřehovického srdcaře. Dneska trošku drama, ale nakonec 3 body doma. Tak jak bys to zhodnotil, Ráďo? No tak, věřil jsem od samého začátku, že vyhrajeme, to je jasný. Když samozřejmě, když jsme go, oni vždycky dotáhli, no, ale pak odešli, poslední 20 minut bylo našich, takže věřil jsem a vítězili jsme, no, 3 body. Já jsem věřil teda od prvního okamžiku, že vyhrajeme, protože jsem viděl tu sílu. Chci se zeptat, jak proběhla příprava na dnešní zápas v tým podání, jak jsi se cítil fyzicky během zápasu? Já jsem se cítil dobře, dneska jsem se fakt těšil, počasí přálo, že jo, žádný vedro, žádná zima, všechno akorát, takže patřiště jsme si to užili, no, super, super nálada bude teďka. Skvělý. No. Zrovna koukám na našeho kamaráda Martina Daniela, který nás letos posílil a vlastně stal se tvým stabilním parťákem na stoperu, tak si chci zeptat, jak vlastně vám to spolu funguje, jak jste spolu spokojený na stoperu. No, myslím si, že Martin by byl spokojenější, kdyby mi to šlo trošku líp, ale já mám v něm jistotu, takže hraje se myslím dobře, no, samozřejmě. Ne, kouká se na to dobře, já mám z toho upřímně dobrý pocit, ještě mi řekni 3 body doma, 6-3, 6 gólů, jak budeme slavit dneska? No, vzhledem k tomu, že ráno jdeme do práce, že jo, což se tady asi opakuje, ale tak nějaký pivo si dáme, že jo, no, ale čas domů, jako, musí je včas domů. Nejde to po každý. Chceš poslat nějaký vzkaz fanouškům místním, či faninkám po případě? Jasně, ať všichni chodí, že jo, jich bude někdo trošku přitahovat, tak prostě tady je to vždycky dobrý a v káči je. Tak jo, Ráďo, gratuluju, 3 body a jděte se zakřičet do kabiny. Díky, díky.